Pak už se depo zahemželo závodníky na čtyřkolkách. Do Janovic se jich sjelo bezmála 70 a to ještě musíme připočítat starší juniory, kteří si s dospělými zajeli svých 60 minut. Radku, v Šiklově mlýně bylo krásně, tady prší. Vadí vám to? Ani ne, bude bláto, bude to hezky klouzat, no. Uvidíme, jak tady budou vypadat pasáže v lese. Bude ta vaše taktika jiná než do 2hodinovky? Asi šetřit síly a hlavně dojet. 70 kmadů na startu, to už je pořádná porce. Všichni se rovnali na startovní rošt a s obavami sledovali stále více zamračenou oblohu. Ta nesignalizovala nic dobrého, ale pravé proudy vody se k zemi spustily ve druhé polovině závodu a jezdci ve 2 stopách si tak do sytosti užili bláta. Jak už jsme vzpomínali u motorek, také u kmadů vyžadoval terén po závodnících maximální soustředění a opatrnost. Jelo se prostě jako na mydlinkách. Hodně zrádné byly hlavně obnažené kořeny stromů. Na špici absolutního pořadí se střídala známá jména, až se tam konečně usadil pevně mistr loňské sezóny Martin Miřejovský, který v Janovicích vyhrál před Lubošem Kuncířem. Spravil si tak chuť pokaženou prvním závodem na Šiklově mlýně, kde kvůli poruše stroje skončil až 6. v kategorii. Ale janovická trať mu sedí, vítězství si odtud odvezl už loni. A dodejme, že celkově 3. dojel vítěz mistrovských 4x4 Michal Wagner ze 4kolek Tišnov. Déšť znepříjemňoval život nejen závodníkům, ale také našemu kameramanovi Honzovi Hrubešovi. Velmi důležitou součástí taktiky je i to spočítat si, kdy doplňovat v depu palivo. Patrik Baše z RP Interiér to zvládl bleskově a hned se zase zapojil do pelotonu. V těchto fázích měření sil už časomíra ukrajovala poslední minutky ze 3 hodin, které měly 4kolky k dispozici. Martine, jak moc vám dalo zabrat dnešní bláto a dnešní déšť? Tak teďka na tom vlátě jsem musel trošku opatrně, hlavně s rozumem. Já jsem tam měl dokonce v lese trošku kontakt s jedním stromem, ale naštěstí jsem to poměrně rychle zvládnul a nebyly nějaký větší škody, takže dopadlo to naštěstí dobře v tu danou chvíli. Bylo nějak náročné si dneska hlídat svoje soupeře? Jako určitě jsem si musel hlídat, z kraje trošku kluci tahali, tak jsem zatáhl trošku víc. V podstatě vedl jsem do tankování, s tou ztrátou potom se dalo počítat nějakou, než se to dožene, než budou zase ostatní tankovat a pak už v podstatě stačilo jenom hlídat si ten závěr. No a můžeme se podívat na výsledky 4kolek. Pohárové sportky dopadly téměř stejně jako na Šiklově mlýně. Bronz získal Jaroslav Úruba z JK Morava týmu, stříbro Filip Koutecký z Viper Racing týmu a palmu vítězů si odvezl reprezentant ICE týmu Michal Eisel. Kvady do půl litru se na bedně srovnaly od 3. místa v tomto pořadí. Roman Brežák, Horní Životice Marathon Team, druhá jedna z hrstky žen v pelotonu Kateřina Křenková, jezdící za Quad Point Racing Team a první Patrik Baše z RP Interiér. 3. mezi pohárovými traktory dojel Radomír Beneš ze 4kolek Tišnov, druhý Adam Bezděk z týmu Alligator AVS a vítězných 31 kol obkroužil Lukáš Hájek. Opět jsme u mistrovských kategorií. Mezi veterány se z bronzu mohl radovat Jaroslav Fogl ze stavební Žežulka Racing týmu, stříbro vybojoval Vladimír Novotný z Bart Racing a první místo udržel Dušan Novotný z Kaskadér Racing týmu. Mistrovské sportky 3. Richard Příhoda Quad Racing Seč, druhý Luboš Kuncíř z Kaskadér Racing týmu a příčku nejvyšší obsadil kdo jiný než Martin Miřejovský z týmu Max 2 a ještě 4x4 Tomáš Pázler a NRR Quad Service Špak, druhý Milan Lamina a Kenem Piko a vítězné body si započítal Michal Wagner ze 4kolek Tišnov.